Tanečníci i veřejnost se sešli před základní uměleckou školou Jaroslava Kociana a společně oslavili v pořadí 6. ročník oslav Mezinárodního dne tance právě v Ústí nad Orlicí. V prostoru před Zuškou se sešly stovky dětí z tanečních kroužků i lidí z veřejnosti. Nejdříve si zatančili flashmob, což je společná taneční choreografie lidí, kteří se sejdou v jeden čas na jednom místě. Zapojit se mohl každý, kdo měl zájem. Tanec se mohli naučit podle videa, které bylo zveřejněno na internetu. Dlouho jsem netančila, doufala jsem, že bych to teda zvládla, myslím si, že je to opravdu pro všechny, že se to dá. Potom už následovalo vystoupení tanečních skupin z Orlicko-Ústecka. Těch se letos zapojilo 5. Pohybová školička Olgy Čopiánové, orientální tanec, děti z Dance Fitness Domu dětí a mládeže, děti nebo žáci tanečního oboru Ústí nad Orlicí a žáci tanečního oboru Petra Ebena ze Žamberka. Tancovali jsme dvě skladby na známou Makarénu, která je trošku přidělená do jiného tanečního stylu, do zumba stylu. A dále jsme tancovali na skladbu Ikona Pop. Děti ve věku od 3 do 5 let si zatančili například na písničku o Žabákovi. Většinou to byly dětské lidové písničky a to poslední s těma stužkama, tak to byla taková instrumentální skladba, spíš už taková náročnější. Letošní ročník Dne tance zde v Ústí nad Orlicí sice v polovině přerušil déšť, ale tanečníky počasí neodradilo a s oslavami pokračovali v prostorách Zušky.